Sedláka ještě. Já bych prosil zařadit bod procedurální hlasování o závěrečném účtu, protože jenom připomínám, že audit to dal bez připomínek a na tom jsou závislé peníze pro příspěvkové organizace. Čili bych prosil procedurální hlasování o zařazení tohoto bodu. A prosím vás, návrh je tedy kam? Hned teď. Hned teď zařadit bod závěrečný účet městské části. Prosím, připravte hlasování. Pro 17, proti 4, 4 se zdrželi, 12 nehlasovalo, tento bod nebyl zatím zařazen. Máme před sebou pana Urbánka s technickou. Ve včerejším monitoringu byl příspěvek z Prahy 13, jak se projednával připomínky metropolitního plánu. Bylo tam, debata se vedla, jestli jich bude 8, 9, 10 zásadních připomínek. My máme 25 stránek zásadních připomínek, strukturovaných do 41 bodů a těch zásadních připomínek z toho vyplynulo 71. Sami z opozice se řekli, že návrh, který si osvojila rada, je kvalitní, že v mnohem vychází vám vstříc. Není samozřejmě možné absolutně převzít veškeré vaše návrhy, ale dá se mluvit o procentech, 80% nebo kolik se překrývá průnikem s vašimi připomínkami. Dobře, děkuji. Technická, pan Prokop. Takže pan Štiller. Ne, pan Kos, vlastně bude být pan Kos, pardon. Pan Kos tam byl.